Ahoj milí diváci, vítám vás u dnešního videologu a mám připraveno zase další téma. Dneska jsem si řekl, že bych něco řekl, něco o programování, programovacích jazycích, kompilátorech, běhu programu. Tak co vy na to? Jdeme na to. Začneme nejdřív nějakými těmi pojmy. Čili, co je to vlastně programátor? Toto slovo má několik významů. Často je tím schápán člověk, který programuje, čili tvoří kód, aspoň v takovém prostředí, co se pohybují já. Ale lepší výraz je spíš vývojář. Programátor může být i člověk, který nahrává programy nebo konfiguruje stroje. Typicky se tak nazývá pozice u obsluhy CNC strojů, kdy teda to není obsluha, ale ten člověk tam nahrává programy, konfiguruje ten stroj a připravuje ten stroj, aby byl připraven do výroby. Následně ten stroj pak obsluhuje skutečná obsluha, ten pracovník, který u toho stojí a dává tam ten materiál. A pak teda slovem programátor nazýváme zařízení, které nahrává program do jiného zařízení, typicky třeba do mikrokontroléru. Takže máme vlastně nějakou desku tam strčíme. To je mikrokontroléru nebo jiný čip, nebo třeba i flash paměť, a nahraje se tam program. Může to být i přímo v tom programátoru a automaticky se nahraje, nebo často to bývá propojeno s počítačem a nějaké to kliknutí nebo na tlačítko na té desce se tam nahraje program. Taky je potřeba si říct vlastně, co je to hardware a software, že hardware to máme to, do čeho můžeme kopnout, a software je to, co tam dělá ty virtuální jedničky a nuly. Historie programování je velmi dlouhá. V podstatě takové první programy byly, když pomocí relátek na základě vstupů se na výstupy posílali nějaký stavy. To je jednoduché řízení stroje. Postupem času se to dalo měnit i nebo pomocí nějakých nastavitelných hodnot. Až pak, když se vymysleli počítače elektronkové, tak už se ty data dali zpracovat líp. Pak teda přišly tranzistory a to je vlastně taková ta éra už dnešních počítačů. No a programovalo se původně původně se programovalo binárně, čili že jste přímo zadávali ty instrukce tak, jak měly být. Postupem času se vyvinul assembler, poněvadž pamatovací aspoň ty instrukce, navíc když jste třeba měnili i ten procesor, tak nebylo příliš ideální, ale hlavně ten zápis byl jednodušší. A v tuto chvíli už přicházel kompilátor, který z těch instrukcí udělal binární kód. Taky v tuto chvíli teda se tam mohli definovat proměnný a úprava toho kódu byla výrazně pružnější. Principy programování však byly stále stejné. Pak přišly různé další jazyky, pak například i C, který se stalo standardem, mač je to multiplatformní jazyk, který se kompiluje do binárního kódu pro ten daný hardware nebo s vazbou na operační systém. A přišly objektové jazyky. I to objektové C-čko. Ještě mezi tím teda samozřejmě přišlo C++. Objektové programování je dneska populární. Ono teda už je populární delší dobu, ale tak nějak ty programátoři, pokud to nemají vyloženě vystudované, tak to nemají vžité.
objektového programování jde hlavně o jistou abstrakci, kdy teda díky tomu jsme schopni dobře, jakožto člověk, představit fungování něčeho. Ten objekt představuje ekvivalent nějakého objektu v reálném světě. Může to být auto, které má nějakou barvu, má nějaký počet kol. Ten jeho potomek zase má stejný počet kol, nebo něco se může měnit, že jo? Třeba počet dveří. Že má nějakou kapacitu něčeho, třeba nádrže. A to můžeme zvyšovat, snižovat tu kapacitu. A to, jak je to auto uděláno, to nás nezajímá. Ostatně málo kdo může znát vše a zajímat se o všechno. Takže když to je pak dobře navržené a přijde někdo k tomu autu, je schopen ho jednoduše použít a ať je to auto jakýkoliv, tak pořád tam bude volant a 4 kola a díky tomu, že děláme řidičák, tak jsme schopni řídit auto. Takže pak typicky mám řidičák, dělal jsem ho na Škodovce, jsem schopný řídit i Citroën. Není to tak, že když umím třeba, jak se bohužel stává a je to špatně, učil jsem se s Microsoft Word 95, ale z 98 neumím, až to rozhraní celý předělali. Že to je pak problém pro ty uživatele. Díky tomu objektovému programování je to takhle oddělený, je tam ta abstrakce, standardně se nezasahuje dovnitř, ty proměnné jsou oddělené, funkce jsou oddělené, dá se tam dědit, jsou tam ty interfejsy, což je nějaká definice toho společného rozhraní, ale každý zařízení to může mít řešeno jinak. Ale toto by už bylo na odbornou přednášku ohledně OOP. Čili v této fázi máme nějaký kód, který sám o sobě neběží. A máme několik možností, jak ho spustit, to záleží na tom daném jazyku, jaký je jeho návrh. Typicky skriptovací jazyky, například PHP. To se nijak nekompiluje, skriptovací jazyky se interpretují. Proto tam máme ten interpreter PHP, který může sám použít teda ty PHP příkazy, typicky na Linuxu, nebo i na Windows, jestli tam instalujete. A nebo pak je ten interpreter jako modul do webového serveru Apache, kde teda ten kód je interpretován. Oproti tomu jazyk C je kompilován do binárního kódu. Typicky kompilátorem GCC, ale máme i jiné kompilátory. A ten se kompiluje teda na tu danou architekturu, například x86. A pokud používáme nějaké knihovny, jakože s většinou ano, tak ještě se to kompiluje ku POSIXové knihovně toho operačního systému. Typicky třeba k Lipce a Linuxu. A tato binárka je přenositelná v rámci těch systémů, kde je to k Lipce a když to je 32-bitový systém. Když máme systém jiný, tak to musíme zkompilovat znova, když tam máme teda jiný hardware, anebo jinou knihovnu, úplně jinou. No. Zajímavé řešení je v případě Javy, která se sice kompiluje, ale do takzvaného bytecodu. A ten bytecode sám o sobě není spustitelný v tom procesoru. Tu kompilaci provedeme jednou a ten bytecode spouštíme na jakémkoliv počítači, kdy máme Java Virtual Machine, což je teda vlastně virtuální stroj, který řeší zpracování těch instrukcí, které jsou v tom bytecodu. Ten virtuální stroj je napsaný převážně v C-čku a je zkompilovaný pro každou tu architekturu procesorovou a operační systém. Takže tam je ta hardwareová a závislost na tom operačním systému. A už jenom interpretuje ten bytecode. Takže tak je zajištěna multiplatformovost Javy.
No, máme i různý další jazyky. Třeba Smalltalk, to je vyloženě objektový jazyk. Nebo jsou jazyky úplně s jiným přístupem paradigmatu. Jsem vlastně mluvil o jazycích, které jsou funkcionální. Jako je Erlang, nebo o Brainfucku asi mluvit nebudu. Mě zaujal docela jazyk Vala, který jsem zkoušel. Z mýho pohledu by to mohl být jako jazyk budoucnosti, ale vzhledem k tomu, že je kompilovaný a málo rozšířený, tak asi ne, že jo. Aktuálně se rozmáhá hlavně Python, poněvadž právě je interpretovaný. Python je jako velice dobrý jazyk, no. Dají se tím dělat desktopové aplikace, webové aplikace. Jeho výkon je taky dobrý. Vlákna tam jsou, i když taky to plý není úplně ideální. No, jaké máme ještě další zajímavé jazyky? Bash bych mohl zmínit. To je skriptovací jazyk pro Unixovou konzoli. Tak to je vlastně zkrátka Born Again Shell. A v něm se taky dají psát programy, ale ta výkonnost není zrovna velká, ale pro to skriptování a tu interaktivní funkci a napojení na ty nástroje, které jsou součástí Unixového systému, tak je to super. Můžete pár řádkama udělat věc, kterou byste prostě v C-čku napsali za dlouho a že to museli kompilovat, ladit. No, já jsem se setkal s jakými jazyky ještě, teda. JavaScript, no ale tam si moc srandy neužijete. Vyloženě na ty webové aplikace, i když se to rozmá jinde. Slow jsem dělal, potom teda bych měl zmínit Wiring, že jo, což ale je vlastně rozšíření C-čka o tu knihovnu Wiringovou. No, já jsem dělal programy pro AVR-ko, pro picky, pro Army, x86 a x86-64, potom na Sparky, tam byl operační systém Solaris. Co ještě za hardware? ESP8266. Nějakej real-time systém se správou paměti. Samozřejmě jazyk SQL, to je jazyk dotazovací, který slouží pro dotazování databáze, která je relační. Jinak teda ještě bych zmínil, že program napsaný v C samozřejmě by měl být rychlejší, ale záleží, jak to napíšete. Ono, když to napíšete špatně, tak ten výkon může být klidně horší. V Javě, vzhledem k tomu, že tam už použijete hotové věci, tak tam je menší pravděpodobnost, že něco uděláte špatně. Ale samozřejmě C-čku to můžete víc optimalizovat. No, pokud vám jde o výkon, tak dilema C-čko versus Java, no nevím, já bych to v takovým superu napsal v Assembleru, no. Takže asi tak. Jo, to Java zase o tolik paměti víc nežere, akorát teda pro ten start nějakou paměť potřebuje. Pak záleží ještě na udržitelnosti kódu, kolik těch řádků napíšete. Takže víc řádků neznamená, že jste jako lepší, jo. Právě naopak, čím méně řádků. Samozřejmě zase jde o nějakou tu přehlednost. To je další věc, pokud jde o kvalitu kódu. A samozřejmě některé jazyky jsou vhodnější spíš na něco a některé spíš na něco. Taky tam jde o nějaké ty další věci, jako podpora té dané technologie tam či onde. Takže taky máme další jazyky, teda třeba Erlang, Ruby, Perl. Je to náročný takhle. Hlavy se pokusí něco vyjmenovat. Jazyk třeba ADA. Ten je vhodný pro programy, které mají třeba řídit vláčky. Pač ten je navržený tak, že
dokáže uvízt po chybě do konzistentního stavu. Pak je jazyk D. Byl jazyk Fortran, ten do dneška jsou v něm napsané nějaký bankovní systémy a nejsou na to vývojáři. Že pak byl Pascal, něm se taky ještě dozvíká programuje, nebo teda spíš jeho nástupci Delphi, který je objektový, ale v jednu dobu se rozšířil, až byl právě pro ten Pascal dobrý kompilátor, tak se rád, tak ho rádi používali na školách, no a pak se rozšířil, stejně jako Unix. Když žáci poznali, že to je výborný systém, tak se pak rozšířil do světa. Potom máme samozřejmě kanálový C-čko, C-mříčka, C-sharp, česky by se mělo říkat, nevím, C-cis vlastně. Ale těch jazyků je spousta, no. No ale fakt vyjmenovávat se mi je nechce, to si zagooglete, jaký jsou jazyky, že jo. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte lajčík, nebo můžete kliknout na odebírat a na zvoneček. Dotazy můžete směřovat do komentářů. Hlavně pokud máte nějaký témata, tak mě můžete napsat. Nebo jakékoliv dotazy jiné, se pokusím dle mých časových možností odpovědět. No a prozatím se mějte, ahoj.